Pogáčova rychlovka. Rychlovka na frekvenci 1. Promiň, že ráno budu vstávat vždycky v 5. Než se však probudíš z tréninku, budu zpět. Když snídaně mi nepřipravíš, nevadí. Malej kousek bubble tape ji hravě nahradí. Chápu, že možná tě to časem začne štvát. Ty moje železný vesty furt v pračce prát. Však vždy, když najdu je složené na stole, za odměnu svezu tě na elektrokole. Budeš prosím má nová paní Jágrová. Jestli mi slíbíš, že smím navždy být tvůj Jaromír, přísahám, že už nikdy nenechám si narůst knír, pokud budeš mou novou paní Jágrovou. Tak na svých pažích přes práh přenesu tě snadno, milovat tě budu skoro jak rytíře kladno. Budem spolu jíst bábovky a novinářům tykat, v posteli s výstrojem mě budeš dlouze slíkat. I když neslíbím ti žádnou jízdu zběsilou až zhasnu, odvedu zkušený výkon hýžděmi v útočném pásmu. Neptej se prosím, kolik dívek už jsem měl, není to však víc, než mám bodů v NHL. Až skončím s hokejem, budem spolu mít děti, jestli to teda ještě vůbec půjde ve 105. Budeš prosím má nová paní Jágrová. Doma se nejspíš příliš často neukážu, u manťáku na sebe však tři hráče navážu. Pokud budeš mou novou paní Jágrovou, doufám, že bohatství a sláva moc neskazí tě. Až si před oltářem řeknem své, tak určitě.